Tam na besedě s autorkami fantastiky, kterými jsou Vendula Brunhoferová, Praha vítá Ostravu a Zuzana Hartmanová. Tak Kolín vítá Ostravu. Já vám děkuji moc, že jste přišli. Kdybyste měli nějaké dotazy, tak se určitě můžete přítomných autorek zeptat, oni budou určitě rádi. Jinak začneme nadšení, to se počítá. Jinak začneme dneska takovou velmi upřímnou přednášku o tom, jak být spisovatelem fantastiky a nezbláznit se z toho. Ještě bych ráda představila autorky, protože vzadu sice máme prezentaci knih, které napsali, ale není to moc vidět, takže představím, že Vendula Brunhoferová je autorka, která se věnuje alternativní historii, kromě toho také space opeře a kromě toho také mnoha dalším koníčkům. Mezi ně patří například modelařina, sbírání pér, sbírání inkoustů a také v poslední době malování a kreslení. Zuzka Hartmanová vstoupila do podvědomí kromě literárních soutěží také tím, že napsala diologii. Co si říká, že to musím schválně říct, jako jestli mě opravíš. Nejnenáviděnější termín. O čarodějce Nyx a teďka vlastně má rozdělanou trilogii, která začíná dílem Před bouří. Tu má u nakladatelství Host, předchozí měla u nakladatelství Gorgona a zase Vendula vydává u nakladatelství Brokylon. Až dosud. Tak aby jsme přišli k nějakým otázkám, já vás nebudu moc jako drtit, ať to je nějaká zábava i pro ostatní. Myslím si, že je horko dost na to, abyste se tady škvařili vlastně šťávě. Takže já bych začala tím, že můžete představit svoje knihy, můžete nám k tomu něco říct, o tom, co jste napsali, proč jste to napsali. Vendy, tak začni, když máš mikrofon. Tak proč jsem to napsala, to je dobrá otázka většinou, protože mě prostě napadl nějaký hrozně skvělý nápad. A bylo to od takového toho, strašně si to musím napsat, až po teda finální realizaci. No a proč píšu ty témata, co píšu, tak vlastně je to spojené s tím, co mám ráda, to znamená jak fantastiku, tak třeba i váleční příběhy, váleční filmy, a takový ty klasický nerdoviny všeho druhu. Dobrý, a Zuzko, ty máš v podstatě na svém seznamu fantasy a potom takovou trošku alternativní fantasy, takové postapoalternativní, no. Řekni nám k tomu něco. No, takže ty první dvě knížky, ta dilogie, to je klasický meč a magie. Prostě jeden hrdina s nějakýma parťákama jde a zažívá dobrodružství. No, samozřejmě se to trošku zvrhne, že jo? Ale jenom trošku. No a ta nová trilogie, tak to je vlastně jakoby arcanpunk, což je kombinace fantasy, jako klasický, co se týče magie, a je to v kombinaci s technologiemi. V tom mém případě tam je hromada technologií, které ale jako pohání magie, takže je to takový mix. Je to v podstatě takový celkem nový jako subžánr na české scéně, protože u nás celkově jako subžánry moc lidí nepíše. Proč jsi se rozhodla zrovna pro něco takového? Já vím, že to je taková blbá otázka, jako to je vždycky, jak mě se ptají všude, proč píšete steampunk, tak jako. Ale zkus třeba jako se na to podívat z toho hlediska, že to fakt jako nikdo jiný nedělá u nás. Já si myslím, že mě bude těživa prostě lákalo zkombinovat jakoby tu technologii a tu magii, protože já jsem, co se týče technologií, jako naprostý antitalent, takže pro mě vlastně technologie jsou taková jako magie, protože prostě já fakt jako tomu nerozumím a nic by se zanehet vešlo. Takže jako nastavit si telefon je pro mě jako na dětský výkon, jo? Fakt nekecám. Takže tohle to mi přišlo jako, že jsem si to vždycky chtěla jako nějak napsat a ukázat, že i ty technologie jsou vlastně tak trošku jako kouzelný. Já to chápu, protože s tím mám taky v podstatě fantazi postavená na technologii, že ano. I když tam je třeba magie nebo něco, tak pořád je to více 19. století. Ale přijde mi jako zajímavé, proč jsi přišla třeba z fantasy klasické do tady tohohle jako subžánru. Byl to prostě popud, jako že jsi řekla, jo, napíšu tady tenhle příběh, sedí to do toho, anebo že jsi řekla, jako kašlu na fantastiku, budu psát něco úplně jiného? To ne, já jsem si fakt spíš jako, prostě jak jsem jela vlakem z práce, teď jsem poslouchala nějakou písničku, tam byl obrázek a byl tam vlastně jakoby anděl, který vylétá z, jako ze současného, ale rozbořeného města. A já jsem si prostě říkala, Ježíš, tohle je boží, prostě, to se mi tak líbí. No a už se to rozjelo, že jo, a
už to bylo v háji, no. Takže jsem se spíš jako, spíš to tak jako samo přišlo, než že bych si řekla, co tady dlouho nebylo, To je super, protože dneska spousta lidí jako se snaží držet těch trendů a troufám si říct, že právě jako ti lidi, což vy jste v podstatě obě, kteří se těch trendů nedrží, tak ti potom mají jako problém se celkově jako prosadit, protože ten mainstream i v té fantastice prostě už je a je celkem jako zřetelný. Jo, že to není prostě jenom o tom, jako že někdo si řekne, napíšu prostě steampunk nebo něco, ale tady ty alternativní subžánry to mají docela těžké. Wendy, ty vlastně si napsala první space operu, která u nás má celkem jako zázemí a je celkem oblíbená, a potom si taky přišla na alternativní realitu. Řekni nám k tomu něco, co tě k tomu vedlo. No, upřímně, jako nejlepší recept na to napsat nějaký román z alternativní reality je vzít to nejklišovatější kliše, který se používá ve všech možných laciných filmech a literatuře, a to jsou pírský náckové, ale jinak ono i třeba, když si vemeš moje povídky, tak je každá jiná. Já úplně, a přiznávám to, jako je to prostě fakt, neumím stavět světy. Takže já víceméně většinou se prostě navštívím ten svět na jeden román a pak už jakoby jdu dál. Já třeba mám hluboký úcty lidi, který umějí ten svět držet, umějí ho stavět, umějí třeba prostě objevovat neprobádané části nějaký mapy, kterou mají ještě v hlavě, předkládat jí čtenáře a objevovat vlastně nový kontinenty a nový prostředí, nový hrdiny. Já to neumím. Já to mám takový, že opravdu mám takový ty mikrosvěty. Já tomu říkám, že můj mozek musí vypadat jako něco, co prostě má spoustu malých kuliček s alternativníma světama navěšených na sobě jak nějaký řetízky, prostě jak nějaký perlový řetízek a každá ta perlička je jeden svět. A musím říct, že prostě mě baví ten, to prostředí jenom na nějakou dobu, většinou teda na dobu, než to napíšu ten román. A pak už si říkám, je, to by bylo fajn zkusit něco jiného, nebo se zaměřit na jiný prostředí. Takže každý můj román, i ty, co ještě nevyšly třeba, jsou prostě naprosto diametrálně odlišný než ten předchozí. Mě to na tom prostě baví, ta rozmanitost, že si můžu navštěvovat světy, jak chci. To je právě super, protože každý to má jinak. Někdo právě jako píše nejradši z toho světa, který prostě zná, který jako už má nějak osahaný a tak. Já to třeba taky neumím, já úplně nejsem fanda vytváření vlastních světů. Což asi je vidět, když píšu alternativní historii, že jo. Ale je to o tom, že mě to třeba nebaví úplně. Vždycky se říká, jako, že to je originální svět, ale mi třeba u fantastiky jako přijde hodně, že to jsou takové prostě zažité stereotypy, se kterýma jako člověk už přijde k tomu vytváření toho světa. Jo, jakože fantazie začíná, je tam sirotek, vyvolený, král, království, sirotek zjistí, že je vyvolený nezachránit království a vždycky je to nějaká variace tady na tohle téma, jo, nebo to je nějaká pomsta, jakože ten udělal něco tomu, nenávidí se, jdou se pomstit, jo, a tak podobně. A právě proto si myslím, že je strašně jako důležité umět pracovat i s tím světem, který je jako třeba neúplně na úrovni nějaké epické fantazy, ale umět si prostě udělat takový ten svůj mikrosvět, ve kterém ten autor je prostě jako doma a dokáže se v něm prostě cítit, má ty postavy osahané. A já třeba si myslím osobně, že taky jako píšu komorní věci, jo? Což si myslím, že u nás není až tak úplně časté. Zase jako ono se dá říct v podstatě, jako, že česká fantastika nemá epické fantazy, nemá tamto, nepíšou se subžánry, nepíše se toto, ale ono to tak jako není, protože to je takový pohled obecný, ale ve skutečnosti já si myslím, že v té české fantastice jako všechno je, akorát spíš lidi jako nechtějí hledat. Jo? Takže zase si myslím, že je super, že jsou lidi jako ty, kteří prostě píšou aj fantastiku z jiného pohledu. Což v podstatě Zuzana je, ta je zase taková, že měla si dvě knihy z jednoho světa, teďka máš tři knihy z jednoho světa a plánuješ se ještě vrátit do toho prvního světa? Určitě, protože v mém případě je to trošku taková jako bouda, protože oni jsou to jako jiný světy, ale oni jsou to vlastně kontinenty jedné planety. Takže já mám prostě celou planetu, která má 7 kontinentů a já se každý ten příběh zasadím do jiného kontinentu s tím, že tam mám takový fígl, který vám nemůžu prozradit, proč vlastně každý ten kontinent je na tom vývojově jinak, proč se tam vyskytují jiný potvory a tak, taky jako endemiti, že jo. A proč jsou naopak jiný potvory rozlezlý přes všechny, jako mám tam jako, takhle trošku jako
vymyšlený. Máš to komplexní prostě. No a po každý jako se podle toho, na co mám zrovna náladu, tak jdu na jiný ten svět, protože každý ten svět je trošku jiný. Ten jeden je ten, jako řekněme, ten high fantasy, takový ten pseudostředověký, tady ten novej, to je prostě to post-apo, pak tam mám něco, co bych jako, mám tam něco načrtnutýho, zase co bude inspirovaný Egyptem a tak. Takže prostě podle toho, na co mám zrovna náladu, tak tam se jako podívám, no, já se tak jako výletím po těch svých kontinentech. Chceš jako autorsky říct, že prostě vyvražduješ ten svět, na který máš zrovna náladu? Jo, a docela systematicky. To je právě taková jako dobrá úvaha, jako jsem někde četla článek, proč autoři nenávidí svoje postavy. Přičemž se dostanu zpátky k Bendy, která jako asi nesnáší své postavy, protože je vždycky masakruje, jako od začátku až do konce. Jaká je tvoje nejoblíbenější postava, nebo kterou třeba sérii máš radši? Máš radši tu space operu, nebo ten hladový národ, který je ta alternativka? No, já se snažím, já to říkám většinou takhle. Moje postavy jsou prostě kreténi, jo. Protože jsou lidský, takže chybujou, dělají blbosti, pak jich litujou, někdy je napraví úspěšně, někdy je nenapraví vůbec, jo. Takže já se hlavně snažím, aby to byly prostě uvěřitelné charaktery, i kdyby byly v co nejneuvěřitelnějším prostředí. Jo, protože prostě, když já jako čtenář, prostě, když nemám pocit, nebo nemám ten kontakt s tou postavou, nefandím jí a je mi jedno, co se jí stane, nebo je mi úplně jedno, když umře, tak je to asi špatné. Jo. A v tomhletom případě se snažím i já, jakoby ve svých dílech zase. Vždycky píšeme to, co máme rádi, to znamená, že se snažíme i vyvorovat těch věcí, které nemáme rádi. To znamená, u mě třeba jsou to ty placaté postavy, a případně nějaký šílený kliše, nebo když tam nějaký kliše napíšu, tak většinou to není jako bráno vážně, spíš jako to hozený do satiry, nebo že se tomu přímo vysmívám. Ale jako úplně svoji nejoblíbenější postavu, já jim ubližuju ráda všem. To je hezké, že k tomu máš mateřský přístup, čili je týráš úplně všechny. Já jsem taková rovnostářská, no. Jo, tak já si myslím, že podle toho, koho nejvíc mrzačíš, tak asi by byl Klaus tvoje nejoblíbenější postava. No, jako musím říct, že já jako většinou ani na začátku, když je jenom ten záblesk nápadu nebo tak, tak většinou mám vymyslený začátek, konec a nějak k němu dokličku. A tu mezi tím prokličku a co se tam stane, to už je. Jo, mezi tím pár postav pomře, no, svět tak vybuchne několikrát, ano, chápu. Upřímně, kdyby se tam nikomu nic nestalo, kdyby nějaká, žádná postava vlastně nevyvázla bez zranění, nebo bez psychický umy, nebo bez něčeho, co by jí poznamenalo, nebo pozměnilo, nebo cokoliv posunulo, tak je to blbě. To je pravda, no, to hlavně jako třeba já teda jako zabruslím tak trošku do své tvorby, protože já jsem si říkala vždycky, že musím jako napsat nějakou postavu, která bude sirotek, což je v podstatě ve fantastice úplně šílené kliše. Ale já jsem říkala, že to udělám jinak tak, že ta postava bude vypadat jako sirotek. Jo? Že to nebude prostě nějaké dítě, které v podstatě skoro v žádné knize nemá žádnou imu na zdraví z toho, že jako je sirotek. Protože mi přijde, že to je prostě takový jako obecný kýč, který je strašně jako nedomyšlený. A já tím, že jsem dělala jako v různých prostě sociálních organizacích a tak jsem se s těma sirotkama setkala. A myslím si, že třeba Petr se Střípku, který v podstatě je taky sirotek a přišel o rodiče, takže je fakt jako taková úplně netypická postava, jo? Jakože je to takový sirotek, jak by měl asi ten sirotek vypadat. A máš ty tam třeba nějakou takovou postavu, u které prostě všichni čekají, že to bude takové to typické klišé a ty jim ukážeš, ha, vůbec to není klišé, úplně jste to nečekali. Kromě teda toho, že tam máš upíří nácky a je to v podstatě úplně jiná věc, než třeba píše Franta Kotleta, že je to inteligentní, že je to prostě víc alternativní realita a tak. No, tak to si trošku zaskočila, protože nevím. Ne, jako takhle. Upřímně ty postavy, já třeba jako nemám ráda úplně nepředvídatelnou postavu, která se vymyká logice, jo? Že prostě udělá něco, co úplně popírá všechno, co dělala předtím. Jo? To znamená, já nevím, když někdo nemá rád koťátka, tak nepůjde prostě do útulku si vybrat 20 koček, jo? Dejme tomu. Takže v tomhletom případě se snažím být hlavně konzistentní. A jestli je nějaká postava, my jsme třeba zrovna se Zuzkou
probírali, když jsme sem jezdili, že se nám strašně líbí ty reakce od čtenářů, který třeba v tom textu najdou něco jiného, než vlastně autor zamýšlel při tom psaní. A třeba k tomu patří i to, jak oni vidějí nějakou postavu. A já jsem ji třeba napsala úplně s nějakým jiným úmyslem. Jo, takže tohle je taky strašně pěkný číst a vnímat, jak prostě každý to vnímá jinak. To je takový to, hele, tohle je dobrý, to jsem tam sice nemyslela, ale teď to radši budu tvrdit, že jo. No, takhle, já jsem taková, že bych to asi nevzala na sebe, ale naopak bych řekla, jako hej, jste dobrý, že jste to tam jako takhle našli a jsem ráda, že třeba pro vás to má takovej význam. Tak dobře, Zuzko, ty už se těšíš. Já jsem ti slíbila, že budeme mluvit o sexy postavách. Jo, to jsi slíbila, no. Což v tvojich knihách jako jsou samé sexy postavy, takže nám o něm něco řekni. Kdo je tvůj favorit třeba? Víš, tak je přece jasný, jako... Já vím, že nemáš seznam, ale zkus to. No tak, jako v Nyx, tak tam je jasný, že tam prostě moje platonická láska je Bejlen, prostě jako zrzavý namakaný horal, jako co víc chtít, jako super, no a v Krysách, no tak tam je prostě můj miláček Garif, že jo, no, tak to taky nikoho nepřekvapí. Sice jako teda na té dvojce nemusela mít to sukně, ale co už. Počkej, to nebyl Vinetu? Ne, nebyl. Kamarádka se vždycky dělá srandu, že mě hodí před dělá v knižku pestí, že mě dá vedle Májovek, říkám, opovaž se. Ale jako, stalo se. No, já jsem taky jako neměla úplně v plánu napsat jako hromady sexy postav. U toho Garifa jsem si jako říkala trošku jako, jo, tak to bude takový ten, jo, protože mají ty ženský slabost. A taky jsem ho psala trošku s jiným jako záměrem, než že z něj pak vyšlo, jako, že je to ušlechtilý traget. Říkám, no, dobře. Taky jsem jako, můj záměr byl, že jako, je to takový ten typický čestný týpek, co ale vzhledem k tomu, v jaké je pozici, protože je to prostě jako velitel elitní prostě zabijácký jednotky, nebo jako vojenský, kterou prostě tam v tom světě používají k takovým jako nehezkým čistkám. Takže prostě on na svém kontě jako má nehezký věci, tak jsem jako si říkala, tak prostě je to takový ten, co jako dostane rozkaz, tak ho teda jako vykoná, ale má nějaký svůj vnitřní kodex cti. No a ono mi to sklouzlo do toho, že všichni, protože on je tak fakt jako ušlechtilej traget, my ho žerem, říkám, tak jo, no, tak to nebyl můj záměr, ale užijte si to, užijte si to. Tak ten fan service je taky důležitý, jo, že jo? Velmi, to je jako, to je strašně důležitý, no. Takže souhlasím, takže užívejte si jako dvojku fan service na Garifa a... Počkejte si na trojku, protože tam budeme pokračovat zase v tom vraždění. Jo, já se taky jako, čím víc ta postava trpí, tak tím si můžete být jako jistější, že ji mám radši. A samozřejmě ty, který mám úplně radši, tak ty zabiju na konci, takže... Takže bojte se. Jak to byla Zuzana, jejíž postavy na konci umírají, ale... Jenom občas, jenom někde. Jenom občas, jak to máš třeba u Nyx? Nemůžu říct, to by byl spoiler. No, máš jako... třeba jakoby ráda tu postavu, nebo máš radši jiný charakter než hlavní postavu? No tak nejradši mám Tokhara, protože to je prostě Minotaur a Minotauři jsou moje srdcovka, protože to je věc, kterou jsem začínala psát úplně už jako kdysi a strašně ráda bych je jako jednou vydala a furt se k tomu nemůžu jako dokopat i někomu poslat. Takže to je prostě taky tak jako můj miláček, pro kterýho mám slabost. No ale jinak Nyx mám ráda, no, protože jako nebudeme se nalhávat, každý autor se vždycky trošku projektuje do těch postav a v některých rysech jsem to trošku jako neodhadla a jsem tam taková jako držkatá já víc, než by asi bylo zdrávo. U jiných postav jsem si pak na to dávala větší pozor. Dobře, Wendy, co ty, držíš si odstup anebo se projektuješ do postav? No, neprojektuju, nebo respektive takhle, on to někdy asi autor dělá i nevědomky, že tam vždycky něco dává ze sebe. Protože tomu se nevyhneš při tom kreativním procesu, ale samozřejmě, že když to dopíšu, tak už jsem v takové fázi a určitě asi ne sama, že jsem ráda, že je to pryč a už můžu vlastně dělat jako na něčem novým. Takže úplně jako, že bych se s těma postavami loučila, to bych je nemohla vůbec zabíjet, to by nešlo, takže... Tady v tom případě opravdu jako ne, snažím se nechat odstup. I kvůli tomu, že vlastně třeba píšu postavy, které nejsou se mnou názorově totožný, jo? Nebo fakt jsou prostě svině, když to tak řeknu. Takže tam si musíš držet odstup, když jakoby je chceš vylíčit nějak jako věrohodně a nesoudit nebo prostě brát to objektu. Tak ono jde i o to, že ta postava, která je v podstatě v tom příběhu záporná, tak jako nemusí být ještě nesympatická, že jo?
No ale sama nemusí, jakoby nemusí být jako karikaturou zla třeba, jo? Jak to vždycky ráda říkám, dnes je pátek, krásný den, je dobré být zlý. Takže v tomto případě samozřejmě se snažím, že i ty zlý postavy nebo ty jako na tom druhém konci spektra nejsou účelově zlý, určitě ne. A když už jo, tak musím vysvětlit proč. Super. Zuzko, třeba ty máš v té nové trilogii máš celkem jako rozsáhlý a komplexní svět a zároveň tam máš strašně hodně postav. Byl to problém to nějak ukočírovat pro tebe autorsky, nebo prostě jsi do toho řekla, skočím do toho, nějak to dopadne, nebo spíš si jako se snažila dělat si třeba nějaké rozbory, nebo třeba psát si rešerše, nebo něco? Já si přiznám, že jsem do toho tak jako spíš skočila, protože prostě jsem psala a teď se mi ten příběh jako prostě odehrával v té hlavě, říkám si, no jo, ale já potřebuji ještě vyřešit tohle a k tomu by se hodila tohle. No a nakonec jsem se ustálila asi na nějakých jako 22 postavách, jako víc, čím víc hlavních, méně hlavních i takových jako vedlejších, který mají ale třeba jeden, dva dost jako důležitý štěky v té knižce. Takže jako nebylo to, že jako chci napsat hromadu postav, ale jako mně osobně přišlo, že jsem jako nepřišlo mi těžký orientovat se v tom, v těch postavách při tom sedu. Ale zjišťuju, že jako čtenáři občas jako mají trošku problém s některýma těma postavama. Že jak to mají třeba jenom právě ty krátké momenty, tak jako občas si říkají, a ten level vlastně kdo? Ale přitom, jako, když to jako udržej, tak pak jsou tam tak jako hezký jako věci, co tam všechno jako dojdou, to já tam strašně ráda dávám do těch knih. Takže jako mně to přišlo v pohodě. A jako čtenáři si možná myslí něco jiného. Tak ono, udržet myšlenku i moč je dneska docela jako problém pro některé lidi, ale tak to už není tvůj problém jako autora, že jo, úplně. Ale v těch knihách jsou aj slovníčky vzadu, což si myslím, že je pro orientaci výborné, protože jsi tam vymyslela vlastně svoje názvy. Ty si to vlastně si říkala, že to máš jako komplexní svět, jako rozdělený na těch 7 kontinentů. Máš nějakou podrobnou mapu, se kterou pracuješ, nebo to máš prostě jenom v hlavě všechno? Já celkově si ty věci neházím moc na papír a můj poznámkový aparát třeba k celým krysám je na 3A4. A je tam jenom proto, že tam je vlastně periodicky se opakující se jev. A já jsem si potřebovala uhlídat, kdo se během toho týdne, lomeno 14 dnů, kam zvládne dostat, aby prostě sedělo, jako, jak jsou tam informace podávány, kdo se kam dostal. Jako nebejt tohodle, tak jsem si ani žádný poznámky nedělala. Já jsem tomhle strašně jako diletant a ty poznámky nesnáším. A strašně mě to zdržuje v tom listovat a hledat to. Ale občas jako si tam dávám takové ty věci jako stranou, kolik je komu let a jestli má jízdu na pravý nebo na levý straně, protože to jsou věci, co se jako strašně jako snadno zaměňují. No. Ale jako slovníček, i tak vlastně ty nový slova nejsou úplně nový, protože prostě vychází 90% z nich z latiny a ten zbytek vychází jako z velštiny, no. Takže jako úplně nový jako slova to nejsou taky. Já tak trošku podvádím v tomhle, no. Tak autor si musí nějak pomoct, že jo, to je důležité. Bavili jsme se, ty už si to tak jako načla, tu knižní obálku, jakože autor někdy má představu, ale prostě někdy se to s tou představou tak jako trochu míjí, což třeba se míjí někdy i u čtenářů, někdy samozřejmě už u nakladatele. Jaký jste třeba měli pocit, to je třeba dobré i pro začínající autory, kteří tady určitě sedí a kteří se těší, že někdy vydají nějakou svoji knihu, jaký jste měli pocit z toho, když jste poprvé viděli svoji knihu? Měli jste dobrý pocit, nebo jste si řekli, já dobré, udělám si čárku a jedu dál? Wendy? No, tý první to samozřejmě je něco speciálního, tak si říkáš, konečně jsem vyšla, tyjo, já mám knížku, to je neuvěřitelný. A u tý druhý už to bylo, ježiš, konečně už je to venku, můžu se věnovat něčemu. Takže je to proměnlivý. Samozřejmě záleží i na tom, jak dlouho to je od toho odevzdání textu, jak je to vlastně jako ještě čerstvý text v té hlavě, no většinou není, protože když se vlastně odevzdává ten text, tak já nevím jak vy, ale já už většinou buď to najedu na něco jiného, nebo už mám rozdělaný na něco jiného. Takže tam už je to takový, ta euforie opravdu pro mě teda byla u té první knížky a potom už to bylo takový, zvládla jsem to dobrý, jdeme na další. Zuzana tam má ještě více knih v podstatě napsaných, vydaných takhle, takže ty to tam jako už jenom čárkuješ, ne? Ale ne, nečárku, jako u toho prvního to bylo prostě samozřejmě, jako to je fakt jako dojetí, jako konečně, prostě konečně jsem si ten sen splnila. Já jsem navíc měla kliku, že pomineme-li tu obálku s Garifem, tak jako všechno je fakt tak, jak jsem já, jako by to zadala, to moje nakladatele Lomanovi Tvarníkovi.
Takže v tomhle já mám na rozdíl od spousty jiných autorů, který se nikdo neptá na to, co na tu obálku chtějí, a ve většině případů se vás na to nezeptají, co tam chcete. Tak jsem měla tomu strašnou výhodu. Ano, ten autor jsem zrovna já třeba, no, tak. Já jakože mám už noční mury jako z toho, co mi z hostu pošlo za obálku další knihy, takže jako vždycky nemáte prostě štěstí, nebo jako vždycky to není o tom, že ten nakladatel s vámi jako komunikuje. Jo, v tomhle já jsem měla kliku. U té dvojky, tý Nix, tam to bylo takový, jakože to vydání samo bylo trošku problematický, tak to bylo takový to jako, konečně to venku prostě. Hlavně ve chvíli, kdy už vlastně vyšla ta druhá Nix, tak já už jsem měla smlouvu na první kresy. Což je přesně to, co říkala tady Wendy, jako vy odevzdáte rukopis a než vyjde, tak už třeba stihnete napsat jednu, dvě další knížky. Jo, a pak čekáte rok, rok a půl, dva roky, než vám vyjde ta další knížka. Což teď se dostáváme k tomu depresivnímu, jak se z toho nezbláznit. To je jako strašně těžký, protože vy dopíšete knížku, teď to prostě je strašně živý ve vás. A chcete o tom všem říct a chcete se o tom bavit s těma čtenářem a chcete, aby to už teď hned měli v ruce a mohli vám právě říkat, že někdo ten už chtěli traget a tak. A oni si to přečtou za dva roky, když vy už píšete úplně něco jiného. A z tohohle příběhu jste třeba už docela jako vypadli. Jo, to je takový trošku jako náročnější, pak si občas jako chodím a čtu si nějaký ty pasáže. Počkat, o čem to tam vlastně jako mluví? Jo, protože člověk už je fakt jako někde jinde. Takže třeba, jak říkám, když mi vyšla Nix, tak už jsem vlastně měla napsanou půlku Oka bouře, jo, což už je člověk fakt jako jinde. A pak se dost těžko... Což je ten třetí díl té trilogie, který vyjde teďka vlastně. Tak, pardon, no. Takže člověk už je pak jako opravdu někde jinde, no. A je to takový jako trošku méh, no. Že jako dozáte rukopis a za dva roky čau. Je to prostě běh na dlouhou trať. A na tom je nejhorší, že vlastně většina čtenářů vůbec jako nevidí do toho postprocesu. Jo, takže prostě lidi vás potom bombardují a říkají, ježiš, kdy bude ten další díl, druhý, třetí, čtvrtý, rychle, rychle. A vy už prostě máte napsaný desátý a jste z toho zdeptaní, protože nakladatel řekl, že má plný ryčák, posunul vás na rok 2080. Jo, vy ještě nevíte, jestli budete v té době naživu na to, že si, jestli vám ta kniha jako fakt vyjde. Teďka prostě se chcete podělit o to, že jste na tom fakt makali. Korektor vám pošle 150. korektury, kde vám jako chce říct, že to tam fakt být nemůže a tuhle postavu zabijte nebo vyškrtněte. Takže z toho taky šílíte. Takže on ten proces jako vůbec není jednoduchý. Jo? Je to prostě docela nápor na nervy. A kolikrát jako se říká, že autoři jsou hysterky, ale jako ti autoři nemůžou být nic jiného, protože když vy píšete knihu 3 roky, jo, nebo 2, nebo libovolný počet si dosaďte, a trávíte s tím prostě dny i noci, protože nikdo z nás to nedělá jako na plný úvazek, všichni to děláme ve volném čase, jak kdyby, a ta kniha sežere strašně moc volného času. Takže ono není jako potom od věci, že ten autor je hysterka, protože když potom mu přijde škaredá obálka a on už si řekne, ježiš, ty to je úplně hnus, to se nebude prodávat, jo, tak to je prostě pochopitelné, že to tak jako je, no. To samé je v podstatě i s tím posouváním v Eričáku, kdy prostě dneska už vychází mnohem více českých autorů, už to není takové, jako že dáte nakladatelství knihu a ona za měsíc vyjde. Dneska už jsou to opravdu jako, že klidně i 2-3 roky u velkých nakladatelství, kdy vy v podstatě vůbec nic nevíte a jenom čekáte, až vám řeknou, jo, tak teďka jsme to zrovna dali do Eričáku, tak teďka to možná vyjde za další půl rok. A to je ještě dobře, protože vám taky můžu říct, že to vyjde třeba ne za půl rok, ale za rok, za dva, za tři. Takže prostě myslím si, že čtenáři dost často jako neví, jaké autoři mají nervy tady s tím. A Wendy, ty třeba máš teďka jako nové romány, které jsou non-fiction. Řekni nám o nich něco. Myslíš ty rozepsaný, nebo ty dopsaný, co mi? Ty dopsaný. No, tak ty mám dva, to jsou vlastně fantasy, nebo žánrový jsou dva, mimo žánrový je jeden, teda 3/4. Tak to jsou vlastně, ten první je taková vězeňská, já tomu říkám vězeňská telenovela z věznice, protože mě napadlo při sledování jednoho seriálu z vězeňského prostředí, co kdyby místo třeba takových těch klasických drog, marihuany, kokainu a tohleto, třeba jakoby pašovali magické prášky, jo, magické substance, které třeba ti umožní se zkrášlit, nebo ti umožní prostě někoho obloudit a ovládat, že se třeba ublíží nebo ublíží někomu jinému, a ty jsi z obliga. A třetí prášek, ten, nebo oni jsou to vlastně nedostatečně, z nich prášky, a třetí je
na pohyb prostorem a časem. Takže si prostě třeba, nevím, půjdeš v lékárnice čajznout nějaký utišovák. No a víceméně zase mi to prostě vypopnalo na nějakou šílenou epickou záležitost. Takže to má taky přes 200 normostran. No a to druhý, to jsem se chtěla napsat fantazii vlastně z Prahy. Co by vlastně bylo, kdyby se nad Prahou začal odehrávat magický souboj, takže jsem tam vlastně zařadila jak anděli, oblíbená proprieta, démony, tak i slovanský bohy, takže je to takový mišmaš. Pravdou je, že to mě bavilo hodně, protože jsem tam, že to ze současnosti vlastně, která je teda nabouraná nějakou magickou silou, tak tam mě bavilo hodně si střílet do takových těch záležitostí nešvarů, který teďka jakoby hýbou českou společností. Tak tam vlastně tam je hrdinkou taková 12letá, lehce oplácená, stydlivá, nervní dívka, která právě se takovou trošičku nešťastnou náhodou seznámí s démonkou. A od toho vlastně potom se odvíjí, od toho malého setkání se to odvíjí až k tomu velkému epickému souboji nad stověžatou Prahou. Kdy to vyjde? Nevím. Doufám, ještě že ještě nám řekni, kdy jsi to dopsala? Jak už dlouho vlastně čekáš s tím? No, dopsala jsem to během covidu. Tam totiž jsem strašně moc času jsem ušetřila, že jsem nedojížděla do práce, protože jsme měli home office, takže já jsem vlastně zavřela pracovní počítač a přilezla ke svýmu a začala psát. Takže tam se to ušetřilo strašně moc a vlastně jsem to investovala do toho psání. Takže vidíte, že v podstatě 2 roky po dopsání už to je, rok a půl. Jo. Takže a to je teprve jako proces před tím, než se to dostane k nějakému nakladatelství, takže je to fakt jakoby dlouho. Zuzko, ty jsi říkala, že už jsi teda jako měla štěstí, že host vzal ty krysy celkem jako rychle, brzy. Plánuješ nějakou další sérii, kterou bys jim chtěla nabídnout, nebo jak to vidíš dál do budoucnosti? No, já toho mám rozepsaného spoustu, protože já jsem se tak jako trošku zasekla, když jsem měla dopsat ten třetí díl, to důvodu, proč jsem byla taková zaseklá, je hodně a nemusím já tady asi rozebírat úplně všechny. Ale prostě tak nějak jsem jako vyhodila, tak jsem se pak odskočila k nějakým věcem, kterých jsem si potřeba jako nakopnout zase zpátky to chuť napsaný. Takže zase, a tady blbinka, tamhle blbinka, prostě něco, u čeho nemusím přemýšlet, jestli mi tam všechny ty dílové linky sedí a tak. Takže já toho mám najednou rozepsaný strašně moc a jako ráda bych jim to tam jako dala a vydala, ale uvidí se, no. Protože i když tam mám prostě jako řekněme 3 knížky, tak prostě to, jestli tam bude 4. jako není úplně 100% jistý. Ale jako zkusím to, že jo, no. Doufám, že třeba něco dopíšu tady do konce léta a že třeba jako by se jako mohlo jako poštěstit třeba za rok, pak, jako, nebo za rok a půl, ale nedokážu zatím jako taky říct, jak to bude, no. Rozepsaný to je, uvidí se, co na to řeknou. Tak ten třetí díl má být letos v září, je to tak? Ještě ho neposunuli, takže snad to vyjde v tu září. Ještě ho zatím neposunuli, no. Ale jako ještě to ani oficiálně jako neoznámené, ale všechno jako už je připravené, no. Už jako je to po korekturách, už to má obálku a podle jako termínu, který jsem jako dostala, tak by to v srpnu mělo jít jako do tisku, jo, ale jako kdo ví, že jo. Krize papírová, no. Uvidí se. No, tak budeme doufat, že to vyjde, že to bude v termínu a že to vyjde pěkně. Třeba máš nějaké svoje oblíbené autory, kteří tě jako inspirují, které čteš třeba, když máš fakt jakože špatné období, že si řekneš, ty jo, přečtu si tohle a nakopne mě to. Nebo třeba seriály, někdo má rád hudbu. Já jsem jako hodně na tu hudbu. Na seriály teď vůbec jako nekoukám, což už mě strašně jako deptá, protože od té doby, co mám ty 2 pidižvíky, tak to sežere všechny volný čas. To je taková verbeř. No, takže jako tam se toho jako s nima, jsem ráda, když něco napíšu, jsem tam, když něco přečtu, na seriálu už jako moc jako nezbývá, i když teda teď jsme se s manželem hecela, koukli jsme na Umbrella Academy a už se těšíme na 3. sérii. Takže to mě možná jako nakopne, že to je takový správně uchylný a ujetý. Ale jinak jako u mě je taková sázka na jistotu, a já vám to tady musím říct, jo, tak to je prostě Adrian Čajkovský, to je prostě typ, kterýho já miluju a musíte si ho všichni přečíst, protože chci, aby v Planetě 9 vydali tu jeho 10-dílnou sérii. Ale to je jako fakt typ, kterýho prostě vím, že
ať si pod ním přečtu cokoliv, tak mě to jako nakopne a nějakým způsobem motivuje. Plus mě strašně jakoby nakopává takovýhle akce, nebo prostě popovídat si s někým o tom psaní a o těch knížkách i jako jiných než těch mých, tak to vždycky strašně nakopne a pak mám úplně chuť, jako je tak fretka. No a pak přijdu domů, tam jsou ty děti, že jo. Takže děti jsou taky jako fretky. Děti jsou taky jako fretky, přesně, a zrovna se rozhodnou, a dneska jest, maminko, budu spát 10, takže jako maminka pak nic nenapíše. Tak, ale jako nakopává mi tohleto strašně, takže to je taková jistota, no. No a Vendy, ty zase třeba koukáš hodně na seriály, řekni nám, co máš ráda. No tak naposledy jsem třeba dokoukala Moon Knighta, který se mi moc líbil kvůli tomu, že je tam egyptská mytologie a je to zase trošku netradiční marvelovka. Pak samozřejmě Arcane, to je prostě skvělý. Potom určitě, co se mi líbilo, určitě Stranger Things, ty jsou prostě jako čtvrtá řada je hodně hororová, to se mi moc líbila, těším se na ten finální kousek. A The Boys, to je prostě naprosto ultimátní a jako na televizní formát dost jako drsná zábavička. Takže ty určitě. No a ze čtení, jako teďka se docela často uchyluju ke Stephenovi Kingovi, zrovna teď jsem dočetla Prokletí Salemu a zase jsem se vrátila k Osvícení, prostě takový ty starý dobrý klasiky. A jinak samozřejmě to malování, teďka jako prioritně, to bylo taky, že jsem si říkala o tom odpočinu si od psaní, tak si namaluju pár věciček, tak už je to rok. Zase jsem přibrala další jako regulární koníček, do kterého padají peníze, prostě klasika. Vy máte ještě jednu věc společnou, a to, že jste obě dvě recenzentky. A obě jste byly v určitou dobu redaktorky různých webů. Vendy třeba byla moje kolegyně na XB1, Zuzka je na Dětech noci teďka aktuálně, ale bývala si i na M-Fantasy. A ještě myslím i na Fantasy Magum, nebo kde? Na Dagonovi, takže máte v podstatě hodně i načteno, že jo? Protože se na to díváte nejenom z pohledu toho autora, ale i z pohledu toho recenzenta. Jak vidíte tady tu svoji životní etapu? Posouvá vás to někam třeba jako na té autorské hranici, nebo spíše jako vás to deptá v tom, že si potom přečtete knihu a řeknete si, ježiš, to je mnohem lepší, než kdy napíšu já, nebo zase naopak si řeknete, ježiši, proč tohle někdo vydal, já mám 100x lepší knihy. Jak to máte? Teď to bude asi strašně narcistický, ale jako jak kdy. Jsou věci, u kterých si řeknu, ale toto jsem přece napsala líp a tohle se prodává líp než já. Tak je takový smutný, ale tam je taková ta jako vždycky ten greedy goblin v každém tom autorovi, že jo. S tím je třeba se taky smířit, toho máme všichni, greedy goblina v sobě. A můžete být bestselleristi přes noc a stejně prostě furt si tam budete říkat jako tamhle ten je na tom líp, co já dělám špatně, jako že on je na tom tak dobře. To tak prostě je, jsme hnusný závistivý bytosti, jako hruza. Ale spíš jako si tam všímám těch různých nešvarů, který si říkám sakra, tak tomuhle se fakt chci vyhnout. Protože tohle, jako, takovouhle botu já tam fakt jako v té svý knížce udělat nechci. Takže mě to dost jako ovlivnilo v tom, že si hlídám některé věci. Plus samozřejmě tam jsou takové ty věci jako tak tohle kliše po milionté a první, tak jak bych ho třeba mohla zpracovat jinak. Je to že docela často i takový, jako, že to nakupne nějakým způsobem jako tu inspiraci a tu motivaci k tomu udělat to nějak líp. Ale teda poslední dobou začíná mít strašný problém, že jako zápletky a velký pointy a velký zlouny a tak jako odhaluju už v prvních třetinách knih a už z toho jsem taková trošku jako unavená, takže si možná od toho recenzování jako budu muset dát pauzu. Protože když to člověk jako vnímá, jako když to člověk recenzuje nebo když si to čte, jakoby řekne sám pro sebe, tak já ty knížky vnímám trochu jinak. A když si to čtu jako sama pro sebe, tak třeba nejsem tak jako kritická vůči té knize, takže už asi si říkám, že s tím recenzováním, že to jako omezím, abych si ty knížky zase jako trošku víc užívala a nebyla jenom prostě zlá a říkala si, že jako tak tohle to ne, asi s tím trošku jako teďkon seknu, abych měla takový jako klid v duši. Tak Vendy, šup. No, já vidím hlavní asi problém v tom, že od té doby, kdy jsem recenzovala, už jakoby si trošku všímám těch věcí v tom textu, tak už neumím číst ty texty jako nezaujatý čtenář. Prostě si je užít. Jo, spíš takový, hele, tady jako je tohle, tady nevysvětluju tohle, tady takhle. Jo, že už je to taková docela nepříjemná deformace. Jinak já se snažím jakoby nesrovnávat, protože každý píšeme, já samozřejmě byly takový
touhy, že bych chtěla psát jako tenhle, jako tamten, ale nikdy nebudu. A je to normální. Vždycky budeme psát jako my, a protože máme každý jiný zkušenosti, jiný zvyky, jiný styl, dáváme jiný důraz na jiné věci a tak. A je to v pořádku. Naštěstí díky tomu je ta scéna tak rozmanitá. Co se týče toho, jestli bych to napsala líp nebo hůř, já tohle fakt jako úplně neříkám, protože, nebo ani nad tím nepřemýšlím, protože to třeba není úplně téma, který bych buď uměla zpracovat, nebo chtěla zpracovat. Tak si říkám, hele, tohle je fakt skvělý. A nebo mě třeba příjemně překvapí, že ten autor použije něco, co jsem nečekala, že by mohlo fungovat. Nebo případně využije nějakou premisu, která jako by třeba v mém případě úplně nefungovala. Ono je to srovnání jako strašně složité, jako celkově čeští autoři mají tu nevýhodu, že jsou strašně jako srovnávání s tou zahraniční produkcí. Jo, když to ze zahraničí se k nám dostává jenom ta špička toho nejlepšího, nebo to, čeho oni vidí jako komerční potenciál, ti nakladatelé, tak zase jako náš trh je dost rozmanitý, ale podle mě lidi v něm úplně neumí hledat. Jo. Chcou prostě dostat tu knihu v té zahraniční produkci nebo na té úrovni té zahraniční produkce. I když to je třeba klišé, nebo i když to je třeba jako už něco, co tady stokrát bylo. A myslím si, že tam existuje trochu takový jako dvojí metr. Ale jo, jakože hodně lidí je vyhrazených jako vůči českým autorům, což si myslím, jakože je takový předsudek. Dneska naštěstí už je autorů tolik, že už to pomaličku jako vstupuje do pozadí, ale bohužel spousta lidí jako nemá ráda třeba příběhy z ČR, jo, vadím česká jména, jo, nebo prostě řeknou, je, ten psal nějakou epickou fantazi, no já si to radši přečtu od někoho ze zahraničí. Jo, a myslím si, že to jako není úplně dobře, ale stalo se vám někdy, že vás někdo srovnával s nějakým zahraničním autorem a říkal prostě třeba, ten je ještě lepší než ten zahraniční? A nebo naopak, jakože tohle je kopírka nějakého slavného zahraničního autora? To jsme taky zrovna dneska probírali cestou tohleto, jako, když jsme si říkali, o čem jsme tady jako mohli mluvit. Já si přiznám, já jsem taky dřív patřila k těm, ježišmarja, český autor, já nečtu. Pak jsem si řekla, sakra, chceš vydávat knížky, no tak začni číst český autory. To platí pro všechny, chcete vydávat, čtěte český autory, ať prostě jako víte, jako, jak to tam funguje, co jim nefunguje, co máte na šanci jako se vydat a co ne. Jo, takže je to důležité. A zrovna jsme se bavili o tom, že poslední dobou se strašně jakoby rozmohlo a je to dobře, že vlastně jakoby i ty různí blogeři a instagrameři prostě říkají, jo, hele, tahle knížka ta jako se dá srovnat jako se světovou jako tvorbou. A ono na jednu stranu je to strašně super, když vám tohle někdo řekne. Já jsem se s tím setkala jako u těch kriz asi dvakrát nebo třikrát, že mi to někdo jako napsal a ono úplně to taky jako, prostě jako tak jsem fakt jako dobrá. A pak si na druhou stranu vlastně uvědomíte, že ono je to i trošku smutný, protože vlastně ty čtenáři jsou jako překvapený tím, že ta knížka je dobrá. Že oni vlastně začali číst s tím, že nečekali, že bude dobrá. A pak najednou jsou, jako, jsou v šoku z toho, že wow, ono je to prostě stejně dobrý jako zahraniční knížka. Ono se to i dá číst dokonce. Ono je toho českého autora a ono se to dá číst. Jo. Takže je to strašně super, že už jako lidi začínají vnímat jako víc číst ty autory a že začínají vnímat, že to jsou dobrý knížky, ale přijde mi, že ještě furt jako je tam ještě to malinký, že prostě přistupují k tomu automaticky, že to nebude dobrý. A pak jsou v šoku, že to jako bylo čitelné. Ale už tam vidím to zlepšení a myslím si, že je to super, že už jako je tady hodně těch lidí, co ty český autory čte, co čte jenom český autory a naopak je prostě jako nějak dává do povědomí víc třeba na tom jako Instagramu, což jako mi přijde super. Protože český autoři jsou úplně stejně kvalitní jako ty zahraniční, jenom prostě ty zahraniční do vás víc tlačejí, protože jenom nemají ten hype, co mají většinou ty zahraniční knihy. Tak, přesně, protože ty zahraniční do vás víc tlačejí, protože toho nakladatele to stálo mnohem víc peněz, potřebuje, aby se toho prodalo mnohem víc než těch českých autorů a je to prostě drtivá část jeho produkce. Takže, ale jako 100% je to srovnatelný a myslím si, že mě napadá i spousta jako českých autorů, který v rámci svýho jakoby subžánru pro mě jsou lepší než řada jiných zahraničních autorů a přečtu si radši je než nějakého zahraničního. No, takovýhle srovnání si úplně nepamatuju, nicméně samozřejmě, když budu upřímná, tak i já jsem to takhle měla hodně dlouho, přece jenom vyrůstali jsme na té angloamerické literatuře prvotně a formovala nás, jo, to znamená, že i ty
ty popkulturní odkazy, nebo případně nějaké podněty, nebo inspirace, většinou taháme z těch zahraničních, buď audiovizuálních, nebo knižních děl, tomu se asi úplně nevyhnem, ale já si myslím, že poslední léta jako opadá úplně ta averze k tomu, že by se ten příběh třeba odehrával ne v exotické zemi, ale v Česku, nebo třeba právě tady na Moravě a tak, v Čechách na Moravě. A hlavně tam je největší průšvih, když už chci jakoby psát o nějaký cizí kultuře, tak je dobrý opravdu si to buď nastudovat, nebo mít experta po ruce. Protože pak se může stát, že prostě jsou tam jakoby v základních věcech takový docela dost ošklivý faily a působí to divně. Jo. Takže myslím si, že v tomhle tom musím teda český čtenářů pochválit, že jim pomalu víc a víc začíná nevadit, když nějakou příšeru honí Pepa Karásek a ne John Floyd nebo tak. Takže v tomhle tom případě určitě ty kulisy. Já to uvedu třeba na příkladu, sice to teda není přímo fantastika, ale mám ráda Rychlopalbu Štěpána Kopřivy, která krom toho, že je výborná detektivka, tak je taky plná prostě nervních odkazů. A hlavně se odehrává v Praze a v lokalitách, který znám, kde bydlím. No, na část se odehrává třeba ve Strašnicích, kde já prostě od 2 let bydlím, ty lokality znám a pro mě je to jako kdyby prostě promlouval mým jazykem a ukazoval mi známý místa, já si tam můžu dojít, což je naprosto fantastický. Jo, do New Yorku na Times Square se úplně jako dneska třeba nedostanu, nebo prostě během dalších dnů. Takže tohle je pro mě potěšující a myslím si, že i naše česká mytologie a český místopis mají dost zajímavých příběhů na to, aby se dali vytěžit. Ať už třeba ty legendy, anebo i taková ta uměle naroubaná fantazie jakoby z pera a mysl autora. Jo, vys třeba tvoje Ostrava, nebo moje Praha, nebo případně i vlastně další příklady. Já jako souhlasím, protože v podstatě taky mám urban fantasy z Ostravy a taky jsem si říkala, že to bude super, jak ti lidi budou stát před nějakým domem a řeknu si, jo, to se odehrávalo tady. Jo, to třeba ještě úžasná věc, že v Ostravě je plno skvělých míst a plno divných míst. Třeba v Zábřehu byla prostě díra od něčeho a vypadalo to, jak kdyby se tam poprali Avengers. A normálně v chodníku byla jako z ničeho nic vyrytá díra, která vedla až na schody. A bylo to zdemolované, jak kdyby tam do toho vpádla nějaký superhrdina. Jsem si říkala, jako, jestli tohle někdo vysvětlí, jak se to tady objevilo, tak je fakt dobrý. Jako. A bylo to tam asi rok, než to opravili, tak jsem si říkala, že to je přece super, jako využít prostě v tom místě tady toto, jako ten genius loci, to je prostě pecka. A myslím si, že snad jako přijde ta doba, kdy si budeme vážit toho, jako že máme něco svého a že to naše je taky dobré. Že to není takové, jenom Američani mají něco, jenom co se odehrává v New Yorku, je super. Ale myslím si, že je to na dobré cestě a že ti lidi jako časem přijdou na to, že si řeknou, ty to je vlastně bomba, protože napsané je to stejně dobře a ještě se to odehrává tady, kde to znám. Jo, a já třeba mám ráda takové ty věci, kde je prostě ta magie tak jakože mimochodem, protože jak jsme se bavili s Vendolou, já úplně nejsem třeba fanda takových těch vymyšlených fantasy světů, ale zase se mi líbí, jako když třeba ta magie je součástí toho běžného života. Jo, třeba jak to bylo v těch střípcích časů, že prostě ti čarodějové žijou mezi těmi lidmi a někteří lidi mají magické schopnosti, někteří je nemají. Tak prostě já se třeba ubírám tady těma cestama. Třeba se mi strašně líbí, jako že Zuzka právě si jede svoje a že třeba si zvolila v podstatě démony a anděle jako svoje hlavní protagonisty. Ty si taky ráda, asi počítám. Jo, já celkově jsem zase ten člověk, co si jako rád vyfabuluje ty světy úplně od základu. Samozřejmě, že se inspiruju něčím, co se stalo, nebo nějakou jako reálně existující kulturou, ale já jsem právě strašně diletant na rešerše a přesně mě nebaví řešit jako a tenhle detail by tam přesně se nemohl stát, ale mohl, v mý knižce mohl, protože já se tím jenom inspiruju a nepíšu nic jako reálně. Což třeba u tý Nyx ze začátku byl trošku problém, protože všichni jsou tady u nás zvyklí na tak jako vymakanou historickou fantazi. To znamená jako dobově úplně úžasně věrný reálie a teď já jsem jim tam prostě práskla do toho pseudostředověkého světa prostě opasek s Přeskou. Ale tou dobou přeci Přesky nebyly, říkám, no a co? Jo, já si prostě to fabuluju ty světy, nemám to zasazený do konkrétní doby, míchám to jako třeba... Jakože počkej, ty si ve svém vlastním světě nemůžeš dát Přesku.
No já jsem si do svého vlastního světa právě dala přesku, protože je to můj vymyšlený svět, není to náš středověký svět a já prostě nemám ráda zastavit to úplně otrocký dodržování všech těch reálí. Proto já třeba mám zase ráda opravdu od základu vyfabulované světy, protože tam si to na to můžete dovolit. Musíte sedět do vašich pravidel, do pravidel toho světa, ale můžete si to prostě udělat úplně, jaký chcete. Zatímco, když píšete ty alternativy, tak nemůžete, tam se musíte prostě držet něčím, co je daný. A jako já teď kolem v těch krysách, tam prostě mám vedle sebe jako doháje Indiány, celský Rusko a Japonsko. A strašně mě to bavilo psát a prasit to dohromady. A strašně se mi to jako líbilo a lidem se to očividně taky líbí. Protože je to nový svět a já si to tam jakoby můžu dovolit, protože prostě to není jako na žádném tom reálném základu, když to tak řeknu, jestli se to dá pochopit. Prostě je to inspirace. Jako je to jenom prostě inspirace, no, a můžu se tam míchat prostě podle svého, jak mně se to líbí, jak čtenářům se to líbí, a to, prostě to mě vyhovuje, protože zase jako u mě alternativní jako historie jako nikdy nenajdete. Ono je to jako, třeba u steampunku vždycky na přednášce říkám v první větě, že steampunk je fikce. A je to fakt jako důležité, protože i u té fantastiky spousta těch subžánrů pracuje s tím, že si to autor jako všechno vymyslí. A lidi to jako, taky si myslím, že je hodně jako čtenářů, kteří to prostě obecně nechápou, jo, a pořád tam hledají nějaké historické věci, které tam jako ani nemůžou být, protože ten svět je vymyšlený, jo. A jako třeba u steampunku, já mám ráda historický steampunk, píšu nejčastěji historický steampunk, a stejně se mi líbí prostě, když tam je něco, co je na reálném základě a pak to úplně obrátím do něčeho jiného. Jo, a takový ten člověk, který zná tu historii a vyzná se v tom, tak si řekne, haha, to byl dobrý vtip. A ten zbytek prostě buď si řekne, ježiš, to tam nemohlo být, anebo si řekne, OK, tak fajn, je to hra. Jo, a tady tohle prostě funguje podle mě všude. Myslím si, že třeba i ta urban fantasy, co píše Wendy z té Prahy, takže to bude taky jako prostě vtipné, že tam bude taková ta tvoje nadsázka, kterou dáváš do těch knih. Jo, to určitě to tam bude. A hlavně, jako ono, i tam vlastně bude, když se tam odehrává magická bitva, že některý lidi si budou myslet, že tam prostě natáčí film, nebo že jsou to prostě fake news, jo. Takže ono to vnímání té reality je docela posunutý a tím vlastně se to dá i úspěšně vložit do toho reálního světa, protože si to můžete si to okecat de facto. Ano, třeba mně se teďka stalo u toho třetího dílu těch střípků, že vlastně redaktor nějak jako zapomněl, že to je teda z reálného světa a řekl mi, tyjo, a jako jak tady toto teda udělal, jak mu dal vědět. Já jsem mu říkala, no tak měl telefon, ne přece. Jako, jo, nebo prostě dneska už je ta doba taková, že dneska už se nepozastavujete, jako že na ulici je nějaký divný člověk, si řeknete, tyjo, ten jde z LARPu, anebo se strašně ožral. Jako. Dneska už prostě tady tohle se dá všechno jako do té literatury využít, protože si myslím, že je taková doba, kdy jednak ten autor už se to může dovolit a kdy ti čtenáři to jakoby vezmou. Venula nám zdrhla, ale to nevadí, ještě tady máme Zuzku, která jo, ještě nezdrhla. Ale se ještě vrátí. Jako. Ale budeme už pomalu končit, protože nám dochází čas. Se už možná nevrátí. A tak ještě co ty sexy postavy. No ty, vlastně ty tady můžeme, že jo, ty rozebíráte naše sexy postavy. Vendula zdrhla tak rychle, postavy. Já nevím, jako, co k tomu mám jako říct, no tak jako nebylo to úplně prvoplánovitý typu jako prostě, no tak napíšu tam postavy, po kterých se ženský roztečou. To jako ne, to jako nebyl můj jako cíl. A oni všichni říkají teď jako, a je to telenovela a jsou tam ty vztahy. A teď já jako, no jako jsou. A trošku se přiznám, že když jsme u těch sexy postav, tak jako, no všechny jako, ty sexy postavy všechno zastínějí, že jo. A teď prostě tam jako jsou ty jejich jako emoce a ty vztahy. A už je strašně málo, kdo si domyslí, že to, co se vlastně teď mezi těma dvěma stalo, má strašný, ale strašný průšvih, jako dopad třeba v politickém dění, obzvlášť jako v tom mém světě, obzvlášť třeba s tím mým sexoušem Garifem. Jako prostě vzhledem k tomu, jaké mají postavení v rámci toho světa, tak to, že on prostě se tam nějak jako něco přihodí, tak jako to je průšvih, protože on prostě tam jako může poslat do kytek dalších 200 lidí, jo. A to bude mít další politický jako dopad a geopolitický taky. A prostě bylo by fajn, že jako ano, v těch knihách jsou sexy postavy. A v mém případě nejenom sexy postavy, ale i ten sex. A bylo by ale super jako trošku jako kouknout pod tu slupku tohohle, jakoby řekněme, toho líbivýho a zkusit jako občas kouknout na to, jaký to bude mít dopad, to, že ta sexy postava se s někým spustí. A přijde mi strašně škoda, že to spousta lidí jako v těch knihách nehledá, protože to tam je. Je to tam, fakt, jako přísahám. Tak to
už je takový ten pohled toho čtenáře, někdo to tam nevidí. Někdo prostě hledá jako, nebo bere, že fantastika je oddychová, jo, a já si myslím, že fantastika jako není oddychová, když to vezmeme, tak celá ta překladatelská prostě doba v těch 90. a v těch 80. letech a po roce 2000, to byly samé perly, protože k nám se dostávaly jako opravdu jako skvosty, jo, takže si myslím, že fantastika, jestli je oddychová, jak možná třeba ve filmovém průmyslu, protože tam to potřebuje oslovit jako, že je ten mainstream. Ale myslím si, že u nás je spousta autorů, kteří dokážou čtenáři jako nabídnout kvalitní a těžkou knihu v podstatě s velkýma myšlenkama. Myslím si, že to jako není úplně ojedinělé. Řekni nám třeba, na co se můžeme těšit v tom třetím dílu, protože ten bude za chvíli. Kromě sexy postav teda. Kromě trpících sexy postav, což je prostě ultimátní kombinace, že jo, co si budeme nalhávat. To máme všichni rádi. No, jako budou tam trpět i ty nesexy postavy. A jako celkově jsem tak jako zjistila, že to sice jako, já vám to řeknu, jako sice to má asi dobrý konec, ale tak jako dobrý s otazníkem, protože se tam stane strašně jako moc věcí a ještě teda jako upřímně řečeno v poslední kapitole ještě jako dost tam zamávám některýma věcma, takže až fakt do epilogu jako všichni jako trpěj, no. Ale jako já jsem se, není to jako, že by to bylo samoučelně, že bych prostě chtěla jako tlačit na emoce a to, ale prostě to tak jako vzniklo, no. Což jako je další věc, jako v těch knížce můžete mít cokoliv, ale netlačte to tam schválně jenom protože si myslíte, že to lidi chtějí, no. Což jako oni vás stejně budou podezírat, že jste to tam napsali, protože si myslíte, že to chtějí. Ale prostě pište to tak, jak to cítíte, no. To je tak jako jediné, co to asi jako ještě jako napsat to tam můžete, ale stejně za to budete bití, takže ono je to vlastně jedno. Je úplně jedno, co tam napíšete, stejně jako kdo chce psa bití, ho se najde, takže málo postav, hodně postav, moc pomalý, moc rychlý, moc jako cliffhangerů, málo prostě. Moc jo. Sexy. Málo sexu. Jo, vždycky se najde jako někdo, kdo vám vyčte něco, co někdo jiný vychválí. A s tím je taky jako potřeba se jako trošku smířit a z toho se taky jako nezbláznit, no. Proto já už třeba jsem přestala i jako nějak číst jako recenze nebo názory na svou knížku, protože někdo prostě řekne, a tohle, to tam bylo úplně boží, a někdo říká, no tak to se nedalo číst zrovna tahle část. Takže už jsem od toho taky jako upustila prostě, no. Protože by se člověk fakt zbláznil, no. Je to prostě o vkusu čtenářů a hlavně jako i o té náročnosti toho čtenáře. A hlavně jako někdy i ten autor bohužel píše, nebo bohužel, pokud píše spíš náročněji, pak si to přečte někdo, kdo hledá ten oddych a je nespokojený. No. Ale myslím si, že vám musím všem poděkovat, že jste přišli na besedu, že se zajímáte o české autory, že jste přišli podpořit naše autorky. Zuzana tam má stánek, kde si můžete vzít záložky, můžete si nechat podepsat knihy. Rostomilý, s krysama. S krysama, okřídlený, se svatozářema. A Wendy bude teďka za chvilinku na podpisové stage, kde bude mít i nějaké své kresby, které si můžete zakoupit, které kreslila, možná, že tam bude mít i nějaké modely, to nevím, ona vám každopádně určitě ráda ukáže všechno, co si sebou přivezla. Moc děkuji oběma autorkám, děkuji vám za to, že jste vydrželi. Máte někdo nějaký dotaz? Výborně, dotazy nejsou jako vždycky, takže ještě jednou vám moc děkuji. Zuzana Hartmanová a Vendula Brunhoferová.